Zajistějte východní vrátící na vřetovou, příjem. Tam je na odchodu, nemáme vodu, nemáme pát. Veliteli zásahu strojních sokolů, jsem bez vody, připojeme na chemické závody a jedu doplnit příjem. Jak dlouho bude trvat ta voda ještě, aby nám to tady nefouklo, začíná se zvedat docela vítr. Když budete mít vodu, tak nám to okamžitě pošlete dolů. To je proudy den. No tak ať hlídaj ten spodek, my budeme tady vydemat. Hlavní chemička, vodu před. Takže si dám. Jo. Hlavní chemička, rozumím. Tam může jít, jo. To se hlídá tady, Jirko, protože jinak nám to tady frutne. Prodlužte se vedení na pravou stranu a zjistě to šíření na té pravé straně. Až ty žlutý bedě, kluci! Rozumíme! Jediný zás plynem, jo? Tak se dávajte pasat. Velitel zásahu, nový velitel zásahu, plukovník Martin Mulač. Velitel zásahu pro všechny veliteli jednotek. Potřebuju nahlásit početní stavy lidí, který by mohli jít střídat na proudy. Pak případně nasadíme další proud směrou. Chtěl bych, abyste hlídali svoje síly, kdyby vám bylo blbě, tak zavčasu dejte vědět, vystřídáme vás a je potřeba, pokud možno dodržovat pitný režim. Právě mi bylo sděleno, že vrtulník minimálně do půl pátý nebude, takže musíme makat sami. Dva hasiče pošli tady nahoru na kopec, ať se vybaví dýchací technikou do pohotovosti a budou střídat na proudy. Co jdou na proudy, kde se nacházíte? Proud Chodov a proud Sokolská Volná. Kluci, ukončíme teď přednášení, jede sem nakladáč, aby nám nepřejel hadit se směr. Veliteli zásahu zde Kraslice dole. Veliteli, bylo by možný tady ještě natáhnout proud spinou a ukropit to, co vyloží spinou, příjem.